Air Force One je speciální úplně ve všem. Ano. A je kolem toho asi i speciální cirkus. Je kolem toho speciální cirkus, ano. Zkus mi popsat, jak... Byl jsi u toho? U jednoho přiletu jsem tady byl, ano. Zkus mi popsat, co tam vlastně, jak to probíhalo, co tam bylo navíc. Nevím, já si budu říkat něco tajného. Ono vlastně to všechno se dá vypozorovat, když jenom bude stačí, jako když budeš stát u letiště na valu někde a budeš na to koukat, co se tam děje. Jo. Takže já jenom budu popisovat to, co tam uvidíš. Já jsem taky řekl Air Force One, ale ono to není o tom, že je to jenom Air Force One, ono s tím letadlem letí ještě spousta doprovodných dalších letadel. Ty doprovodné letadla mě příliš nezajímají v případě, že tam není osoba, která si samozřejmě která má právo na ten zvláštní režim. Ten zvláštní režim se samozřejmě týkají hlav států, to znamená prezidenti, králové nebo panovníci, ale samozřejmě do toho padá i papež. Protože papež je hlava státu. Ale když teda jako se budeme bavit o Air Force One, tak už dlouho, řeknu třeba měsíc před příletem toho letadla, přejede delegace, která si obhlídne celé letiště, včetně trávového systému, pojezdového systému. Oni mají samozřejmě veřejné mapy, podle kterých lítají piloti, ptají se na různá omezení a tak dále. A oni si de facto určí, kudy to letadlo pojede. To bude v době toho příletu nebo odletu v jejich režii. A je to tak, jako, že ta delegace přiletí, ano. A vy si je vezmete jako do tady projet, nebo jdou na věž, ano. Nebo... Tam asi je víc skupin, nevím, co se děje na oddělení řízení letového provozu, nebo na věži určitě tam jako je taky delegace, protože... Jenom... Já jsem řekl delegace. Ono to bude nějaká asi služba. Ani to nebudeme zmiňovat. by nás mohli vypnout teďko. Budou mít ty nejčernější brýle, co existují, a ty nejvýkonnější sluchátka uši. Pánové z Matrixu. Jo, takže bavíme se o tomto jakoby oddělení, který to má určitě jakoby na starosti, tu bezpečnost prezidenta Spojených států. A de facto ten řídící si vykonává jenom tu svoji činnost a vlastně co jsem jenom zaslech, nevím teda přesně co je na tom přesně pravdy, ale z pohledu toho řízení a toho jeho provozu, tak tam stojí právě člověk, který právě dává, máte jako povoleno přistání jako přímo na palubu toho letadla. Jo? Že to nedělá vyloženě ten řídící, jako který je tady prskej, ale že to poslední slovo tam má ten s těma černými brýlema a s těma naslouchátkama v uši. Ale říkám, jako tak jsem to slyšel, jak je... Pokud by nás poslouchal nějaký řídící, který zrovna byl ve službě, když přiletal Air Force One, tak mi napište a domluvíme nějaký podcast, aby jsme to doplnili, když tak. Co se týče tedy samotného třeba toho příletu, tak naše činnost je v tom podobná. Opět tam máme někoho od policie České republiky a plus je tam ještě jeden takový nižší z té delegace z těch Spojených států. My provedeme kontrolu dráhy před tím příletem, opět dáme nějaké podmínky na té dráze. Když potom přistane to letadlo, tak u dráhy z obou dvou stran byly připraveny dvě speciální americké vozidla, které přeletěly předtím. Se zaměstnanci, kteří mají ty nejčernější brýle a ty nejvýkonnější vysílačky v uších a tak dále. A vjedou na tu dráhu, a jedou potom za tím letadlem. A my jsme měli přikázáno, aby jsme od toho letadla byli co nejdál, protože na korbě těch vozidel byly připraveny samozřejmě k zásahu, řekněme. Když jsem se bavil jako s tím člověkem, říkám, na jakou vzdálenost jako se k ním jako můžu jako přiblížit? No moc daleko, ne, jako nikdy nevíte, co můžu jako udělat. Opravdu oni chrání toho prezidenta. Jo.
A samozřejmě, jelikož tam vyjeli cizí vozidla na tu dráhu, tak je potom připravený další vozidlo provozu letiště, které provede kontrolu finální té dráhy, až ty vozidla, to letadlo vlastně opustí tu dráhu a pojíždí na to staré. Já se držím té dostatečné vzdálenosti od nich. Já to říkám samozřejmě, jakože by mi hrozilo nějaký nebezpečí, je to jako s nějakou nadsázkou, asi nepředpokládám, že kdyby jsem k ním přijel třeba na 20 metrů, že by do mě začali pálit, jisté ohrožení by určitě bylo, kdyby jsem je objel, a tak tam by asi něco začali vykonávat, jo. Ale berme to i s lehkou dávkou humoru, ale musí, tam se samozřejmě musí dodržovat nějaký pravidla. To letadlo samozřejmě dojede na plochu, samozřejmě na staré letiště, a opět stejné procesy přivítání, odjezd delegace a potom ukončí to motorové koli. A samozřejmě kolem toho letadla je nějaký bezpečnostní koridor té bezpečnostní služby, který to letadlo chrání i po dobu stání na tom letišti. Jo. Takže když třeba tady stojí několik dní, tak a nejenom to bylo Air Force One, bylo to několik letadel, kde je samozřejmě nasvícený ze všech stran a stojí tam vozidla a kontrolí ho, chrání ho. A když potom to letadlo odlétalo, tak ty postupy tam předpokládám byly zase stejný, podobný, nějaký doprovod třeba k dráze. Ano, ano. A vzpomeneš si, jestli tehda Air Force One, když přistávalo, jestli mělo follow me car, nebo jestli tohleto si řešili taky nějak jako sami? Určitě Flomaka museli mít. Protože to normálně vždycky. Ale to zase takom přesně už jako mě nevybavuju, jestli v jakém režimu zase byli ty Flomáci. A kdo seděl v tom autě? Kdo seděl v tom autě, ale určitě jako ten Flomák tam byl, protože ten Flomák to letadlo musí zavést na tu stojánku, ale samozřejmě zase jsou tam nějaký pracovníci, kteří mají na starosti přímo to letadlo, a vím, že tam se třeba před příletem vyznačovali, se tam lepili svoji pásku, že tady přistane, a on tam stál a vlastně koukali se na sebe jakoby s pilotem, a ten mu dal to finální zastavení, jako kde má zastavit, a pak tam teda přijížděli ty prostředky kolem toho letadla, co ho odbavovali. Potom odletu, jak rychle se třeba zabalili a zmizeli všichni, když to řeknu? Protože oni si přivezou kompletně celou kolonu, všechny ty auta, ve kterých jezdí ty limuzíny. Oni to pak musí zabalit. Jak rychle tohleto stihnou, jako jestli tady zůstávají třeba ještě několik dní nebo za několik hodin jsou pryč? Tohleto bych neviděl jakoby na dny, ale třeba řádu třeba jednoho, dvou dnů, než to všechno pobalej, naložej a odletěj. A teď tohleto jako teď konci nevybavuji, jak tohleto fungovalo. Mě akorát teda jakoby utkvila jiná příhoda v kontextu dnešní doby. Se mohlo být za hrdinu, když jsem byl obviněn z toho, že jsem ohrozil život prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina. Jak se ti to podařilo?